Vítám vás u videa s farmerami. Jdeme na stanek. Takže tady máme ten velký, předpokládám. Ne, ten byl včera. Takže nic. Přišlo divný, že mám nějaký 16. Takže bonusy, skvělý. Jinak. Dneska žádný slezenice nejsou, ani stáje, ani nic zajímavého. Tak můžeme sklidit, tak na akci bubulové účinky a tady na tu bych se to taky dal. Takže... A kdyby to vyšlo, tak bych hrál i fotbal. Ale nevím, kolik mám tyček a oleandru. Takže ještě v druhé vypadně to tyčky. No 13 mega, no vypadla jenom jedna. Novou výrobu. Jo. Potřebuju ještě dopěstovat ty oleandry. Teď doufám, že se povede. Teďka farmářský pohár končí za 8 dní. Bobulové účinky za 64 hodin. No a podle toho, co jsem četl na fóru, když nezískáme stonek, tak ty dekorace budou účinný. I mimo stonek. Počkat, mám ji tady, takže si můžeme sklidit a hned jaký bonus vypadne. Zase do lesa. Co to bude za bonus? Bonus 15. Jako body? Nebo nechápu to. Hlavně toho si musím sklidit vždycky před každým videem, nebo v každém videu, kdy budu sklízet akční. Jenom tohle. Jinak ta bubule podle mě bude i po akci účinkovat, takže bych si mohl napěstovat docela hodně. Takže ale 1600 dneska určitě, dneska ráno jsem měl 1400 nějakých. Takže opravdu smrt pobrečnou směsí, tuhle akci lze v pohodě splnit. Až na to, že parádka. No, až ta parádka. Tak. Kolik pak budu mít? Zatím sklidím všechno tady. Takže padátka to budou. Králíčku dochází krmivo. Taky musíme vyrobit. Ne. Kravičky, krci a tohle. Tohle stvoření, nebo jak se to jmenuje. No, takže si zahrajeme i fotbal. Vodní kanon. Tak. Stěrače stírají. No, 2059 hustý. 2600, takže další farmářská mince. 140. Že můžeme pěstovat i akční.
Potom si ji můžu pěstovat kolik chci, protože zůstane ve hře. A napěstovat kolik jich chci. Třeba teď nějaký výkonný farmáři už mají akci splněnou, jenže zrovna já ne. Tak nemám hotovou celou legendu ve stromě moudrosti, tak to bude asi tím. A nemám dost super hnojiva, takže to nemůžu jako... A kde má ten bonus, a fakt nevím. Víc bodů. Možná jsem někoho zeptal, nebo se zeptal na fóru. Tak. Zalít. Co ukáže normální časy 4.48. Se zalitím. No. Vážně, že takže to bude asi na sklízení. Mě tohle moje... Zatím snad... nejlepší akce, tak po obchodování a darování po recyklomatu. A... nevím, jestli tady bylo jenom... jenom teď, nebo se ještě vrátí ta akce, byl bych rád, kdyby se zase vrátila, ale třeba jiný odměny, třeba teďka se nám vrátí ten obří vír 2, takže to bude úplně stejný jako při minulém víru. A mohli jste si všimnout, že mi vystoupali floreny z 32 na 35. To protože... Ta farmářka, moje sousedka, Michalka 59, si koupila balíček, jestli tady je ještě. Si koupila balíček. Teďka nevím jaký. Tady. Ne, to je... jo, tady tohle. Takže 5 farmářských mincí pro všechny sousedy, 1 zlatý banán pro všechny sousedy a 3 floreny pro všechny sousedy. Takže, dobrý. Tak bychom měli. Fotbal bychom ještě neměli. To se ten chrochťák. Teďka zase králík. Já jsem myslel, že mají 2 teďka. Se vystřídali všichni 3. A teďka si jdu... tady zahrám si další 4 fotbaly. Vody na paha, klidně. Takže 10, ještě 2. Ještě 2, abych měl další, takže chvíli to nechám. Pořád budu mířit na toto. Ten zase střílíme takto. Super hnojivo. Hvězdíček, další fotbal. Tam, že tam nebudou ty paharma body, protože to je hrůza. Hrůz. A sakryš. No, skvělý a první pokus. Prostě to nesežralo, takže to je dobrý. Tak akce končí za 8 dní a... mně chybí pouze 5 vlajk umlít a nevím, ty oleandriak na tom budou. Že bych potřeboval si nějak těch 5 už zajistit. Takže... já si koupím tu party lístky.
Výroba Guyana země nepotřebuju. Kačky taky země nepotřebuju. Cesta vlakem. Vedle. Vedle jak ta jedle. Ten bonus. Bonus. A zase vedle. Já se z toho zblázním. Tak tohle by bylo k tomuto videu všechno. Doufám, že jste si ho užili a já se s vámi loučím. Tak ahoj.